Všem, chtěl bych vám ukázat, jak na více klipů, co tady máme na tom lac, dokážu najednou upravit jas, kontrast a saturaci. Takže vybereme si, dáme citrlo A na všechny klipy, dáme je na osu. Tak. A uložíme si to. Film jako, napíšeme tam třeba maso pust. Dáme použít. Teď si najdeme na tuhle tu filmové projekty aplikace Studio. Tady najdeme maso pust, nový. Takže to je vlastně uložený celý ten projekt. Přitáhneme na osu a máme ho tam. Když se podíváme, má stejnou dílku jako spodní rozstříhané klipy. Podle toho, jak jsme natáčeli. Takže teď dáme na tuhle tu vrchní, dáme pravý tlačítko, dáme otevřít editor efektů. Jak by každý očekával, tak tady chybí záložka opravy. Ale opravy můžeme, když chceme upravit jas, kontrast a takový, tak stiskneme barvu. A tady je úprava obrázku CPU. Tady dáme úprava obrázku CPU. A tady nám to samo nabízí úprava jasu. Vidíme, že se to vysvětluje. To povede. Jinak stačí kliknout na to číslo a jde to napsat klávesou. Kontrast. Teplota. Vidíte, že je stínec, že se mění žlutá. Teplota a saturace. Tak nechám tam saturace jako černobílý film, dám OK, tohle to spodní zakážem a můžeme vidět, že všechny klipy jsou s aplikovaným efektem, co jsme chtěli. Pokud ale teďkom jste si vzpomněli, nebo se vám nelíbí, že tady něco potřebujete upravit dílku nějakého klipu, tak stačí zmáčknout pravý tlačítko a tady je upravit filmu. Takže úprava filmu. Dáme úprava filmu. Vyskočí nám znova nové okno. Víte, můžu chytnout, je to nové okno. A tady opět vidíme původní nesestříhanou věc. Takže když tady třeba tenhle ten klip stáhnu na tuhle dílku, tak OK. Tak když si to tady pak vyzkoušíme, vidíte, tak tady je ta mazera, co jsem tam udělal. Takže upravit filmu. Čekám a dáme zpátky. Tady pokud bychom udělali kouzelný, tak myslím, že se to bude stahovat s tím. Jo. Takže se musí dát ta kouzelná hůlka, aby se nám nevytvářel mezery. Další klip. Musím teda přecvaknout. Další klip. Uvidíme se, že se mi mezera udělá. Takže to zase stáhnu. Tak, je to.
Máme sestříháno, líbí se nám to. Dáme OK. Oproti toho, tomu původnímu, co vidíme na spodní liště, na spodní vrstvě, vidíme, že tady už je to kratší. Takže pokud vám video pomohlo, dejte mu like, jak třeba na mých stránkách www.pinaclestudio.vz.cz, anebo se můžete stát odběratelem mého YouTube kanálu a můžete přímo na YouTube dát mým videonávodům like. Tak jo, mějte se, Honza.